Co si budeme povídat? Doba není úplně jednoduchá. To, že máte venku chodit s rouškou, určitě dobře víte, ale co je neméně podstatné, je si důkladně a často mít ruce. A proto jsem se i já připojila k této výzvě, kročím tady na kolenou, protože jinak bych se do své malé koupelny a malého telefonu nevešla, aby jsme si to společně prošli, jak je to správné. Teda doufám, že to budu dělat správně. Potřebujeme mýdlo, vodu, celé nám to nezabere déle než 30 sekund. Zní to jako recept z kuchyně, ale není to tak. Tak a pořádně promyjeme vršky prstů i na druhé ruce, mezi prsty, to nemusíte měnit, to je stejný, palce, druhý palec. Abyste si zkrátili čas, tak samozřejmě si u toho můžete zaspívat třeba čtvrtku písničky, zatančit nějaký taneček nebo popřemýšlet, jestli máte na zítřek vyvařenou roušku. Přidejte se, je to podstatné.